Ahoj, vítám vás u dalšího videa z cyklu Mikyho rozumy. A jak vidíte, tak po delší době zase natáčím venku. Mám volný den, tak jsem se rozhodl, že vyrazím trošku, provětrám hlavu a načerpám nějakou sílu do těch dalších dní. A tak mě napadlo, že když už budu venku, že bych mohl odpovědět na dotaz jedné svojí divačky. Zdravím, Dragamíro. Dragamíra ráda kouká na moje videa, zvlášť se jí líbí videa, které jsou právě natáčené venku v přírodě. A vrtala jí v hlavě taková zvědavá otázka, co pak to asi nosím v tom baťohu, který mám teďko na zádech, když takhle vyrážím na ty svoje cesty. No a já jsem jí pak do komentářů odepsal, že jí na tuhle otázku mile rád odpovím. Takže dneska se svojí odpovědi dočká a pokud i vás ostatní zajímá, co v tom baťohu nosívám, tak se můžete na tohle video podívat s ní. Takže začnu tady na Mohylovém pohřebišti u Sezimova ústí, kde jsem před časem umístil na jeden strom cedulku k poctě boha Velese, kterou možná vidíte v záběru za mnou. A hned vám ukážu první věc, kterou docela často v tom svém batohu nosím. No a tou první věcí z mýho baťohu, kterou vám ukážu, je svazeček peliňku nebo nějaké jiné byliny, kterou mám určenou pro kouřové oběti. Když vyrážím na nějakou cestu, kde našlapu více kilometrů, tak obvykle nemám v tom baťohu nějakou spoustu obřadních pomůcek, protože by mi to zabíralo místo a přidávalo by to na váze. A pak bych supěl pod tíhou baťohu a tu cestu bych si neužil. Ale svazeček bylinek se mi tam většinou vejde a je to taková vlastně rychlá kouřová obětina, kterou můžu potom kdekoliv provést. Takže tady pod obrázkem boha Velese na starém slovanském Mohylovém pohřebišti dneska vzdám oběť Velesovi a duchům těch mrtvých, kteří tady leží, skrze peliněk, který jsem si sebou přivezl. No a teď vás možná zklamu, ale tím peliňkem jsem asi skončil s duchovníma záležitostma, protože v tom batohu samozřejmě nosím především věci praktické, které se mi na těch cestách můžou hodit. Takže co tam mívám? Mívám tam vždycky mapu. Já mapy miluju. Dokonce, i když třeba chodím po Praze, tak chodím s mapou. Mám prostě plán města a orientuju se podle toho plánku, podle těch ulic, které tam jsou v té mapě zanesený. Ale ještě víc než plány měst, samozřejmě mám rád klasické mapy krajiny.
A vždycky, když někam vyrážíme a já zjistím, že to je do míst, kde ještě nemám koupenou mapu, tak jsem úplně jako natěšený a rád si tu mapu vždycky koupím. A ještě než na tu cestu vyrazíme, tak v ní prostě doma ležím, probírám se těma místama, které jsou v ní zakreslené, a těším se na to, až ta místa navštívím a jak asi budou vypadat v reálu a tak. Takže v mým baťohu mapa takřka nikdy nechybí. Takže další věc, kterou v tom svém baťohu mívám, je takzvaný podprdelník, což je ze starý karimatky vystřižený takovejhle obdelník, který je výborný v tom, že já mám za sebou třeba teďkon takovejhle pěkný pařez, který je obrostlej mokrým mechem a spadaným listím. A když si na něj ten podprdelník dám, tak si můžu na ten pařez sednout a můžu si ten zážitek z té přírody užívat v takovém pohodlí, prostě se suchým zadkem. Je to hrozně praktická věc, přitom úplně jednoduchá. Ten podprdelník nic neváží, všude se vejde. Sám jsem to okoukal z videí svého oblíbeného youtubera pana Matějky a všem to doporučuji. Tak teď na chvíli odbočím od tématu. Ta zřícenina, co vidíte za tím plotem, tak je kozí hrádek. A tenhle ten hrádek se proslavil hlavně tím, že tady asi 2 roky pobýval mistr Jan Hus, když ho vyhnali z Prahy. A Jan Hus dokonce v nějakém tom svém spise o tom mluví a říká, že kázal mezi ploty po lesích a taky u hradu, který se jmenuje Kozí, pod nějakou lípou. Takže ten hrad potom asi 100 let po Husovi už byl pustej a zničený. V dalších jako staletích ho z okolí lidi rozebírali na kámen a to, co tam zůstalo, tak už byl jenom takový pahorek s pár šutrama, který postupně se zanášel půdou. A potom vlastenečtí nadšenci někdy, myslím, v 19. století ho postupně odkrývali, ty trosky, a dneska je docela pěkně jako odkrytej. Je tam most přes ten hradní příkop a v době sezóny je normálně přístupný. Koupíte si nějakou nemoc drahou vstupenku a můžete si tu zříceninu projít. Takže asi tolik. Když procházím okolo, tak by bylo hloupý, kdybych se o tom nezmínil. No, tady vám ještě ukážu informační ceduly. Takhle vypadá Kozí hrádek dneska, jako je na těchto těch fotografiích. Tady je takový pěkný letecký pohled. Vidíte tam i ten mostek, skrz který se k tomu hrádku přichází. A tady je taková rekonstrukce, jak asi Kozí hrádek kdysi dávno, když byl ještě celý, vypadal. Takže vracíme se k tématu a já vám ukážu další věc, kterou nosím v tom svém baťohu. No, je to autolékárnička. Já jsem dřív samozřejmě jako velký foglarovec sebou nosil KPZ-ku, kterou jsem si různě vybavoval, ale nakonec jsem zjistil, že takováhle malá autolékárnička, kterou koupíte za pár korun v různých akcích, třeba v supermarketech, takže je naprosto vynikající a je daleko lepší než ta obyčejně dost malá KPZ-ka, do které se toho za stolik moc nevejde. Lékárnička na cesty, důležitá věc. Samozřejmě nejsme tady někde na Sibiři nebo v kanadské divočině,
ale pořád, když chodíte tou naší krajinou, můžete se dostat na nějaký odlehlejší místo, může se vám stát nějaký zranění a pak je pomoc daleko. Takže když máte tu první pomoc s sebou, autolékárničku, která je vybavená takovýma těma úplně základníma věcma, ale jsou tam třeba takový vychytávky jako nůžtičky a tak, které se vám můžou hodit, tak je fajn, když opravdu tohleto máte sebou. Já jsem si ještě trošku dovybavil k těm základním věcem, který v takové autolékárničce najdete. Jsem dodal troje tablety na průjem, tablety na horečku a tablety na alergii, jo? Protože všechny tyhle ty věci vás samozřejmě při tom toulání se krajinou můžou postihnout a pak je dobrý takovou tabletku u sebe mít. Další věc, kterou si tam chceme s manželkou ještě dodat, ale zatím nemáme, tak je taková ta pinzeta na klíšťata, kterou prodávají v lékárnách a kterou hodně lidí, včetně nás, používá na psa. Je to taková ta trubička, ze který vyjíždějí takový klepítka, který to klíště krásně jakoby chytnou ho napevno a vy už jenom kroutíte a krásně to klíště můžete vyndat. Protože samozřejmě zase, kdo se pohybuje ve volné krajině, chodí trávou, chodí po lesích, po loukách, tak se nevyhne tomu, aby občas nějaký klíště se k němu nepřisálo. Takže autolékárnička, zase jako doporučuju, není to moc velký, není to moc těžký a může to udělat hodně velkou službu při těch cestách tou přírodou. No a já vám něco prozradím. Tady u toho stromu nejsme náhodou. Já jsem kolem něj už několikrát čel a vždycky jsem měl takovou jako chuť si vylíst nahoru, protože má parádní větve, které sahají až na zem. Ale protože když jsme tady šli třeba s manželkou někdy na procházku, tak jsem na to nebyl vhodně oblečený, tak jsem to ještě nikdy nepodnikl. Takže teď já zkusím vylíst tam nahoru a doufám, že nebudu potřebovat tu lékárničku. Tak se mi to povedlo, nepolezu až úplně nahoru, protože to už se mi fakt riskovat nechce, navíc ten strom je samá smůla, tak nechci být moc zašpiněnej. Ale je to paráda, po hodně, hodně dlouhý době jsem si vylezl na strom. Jinak takový ten hluk, ty auta, který tady projíždějí, který možná jako slyšíte, ten hlomos, tak to je prostě dálnice, která je tady vystavěná. Dřív to okolí toho Kozího hrádku mělo status oblast klidu. A je to oblast taková, kde je spousta různých rybníků, kde jste se mohli setkat s čápem černým. Občas jsem z Jindřichu Hradecka se zatoulal nějaký los, spousta vodních ptáků, prostě nádherný kus přírody. Navazuje to vlastně na oblast lesů Turovecký les, což je vlastně největší možná lesní komplex na Táborsku. A tuhle tu oblast klidu teda přetnula ta silnice a je po klidu. Ale zase na druhou stranu je nutno říct, že jsou tady pořád dost velký ještě v oblasti, kde tu silnici neslyšíte, kde ten klid je a kde se s těma různýma zajímavýma živočichama můžete setkat. A abych nebyl úplně negativní, tak musím pochválit ty tvůrce té silnice v tom, že byli docela schovývavý k té přírodě, aspoň v tom smyslu, že ta silnice je vlastně na mnoha místech
podkopaná takovýma různýma tunelama, kterýma některýma můžou procházet i lidi. Je tam prostě cesta pro lidi, ale mnohý z nich jsou opravdu jenom pro tu přírodu, aby zvěř mohla přecházet z jedné strany na druhou. Takže aspoň to může člověk s povděkem tak nějak přijmout. Tak jo, tak slezu ze stromu a budeme pokračovat v té naší cestě. Vyrazíme až tam, kde to známe, pátek jak rychlík na trati, starý rance na záda si dáme, smílená zas jednou neplatí. Potkáme se možná na zastávkách, na výpadovkách, který vedou z měst, rozhlídnem se po svých starých láskách, na křižovatkách z kůní dlouhých cest. Raní chlad nás k ohni zvednul, trochu hlad nás potrápil. Největší plat ti nedá moudrost, aby schápal toho, kdo se navrátil. Pro spoustu lidí ukrytí jsme jako v lese maskovací celty, když hledáme svý vyznání a chceme někam zase opustát. Sejdeme se zase bez pozvání, ve starý boudě autobusový. Zima končí, nikomu nebrání, louky svlékají šaty plesový. Prohledáme strmou skalní stěnu, kam ukryli jsme loňský vzpomínky. Víš, co dneska má největší cenu, štěstí druhým dát, jak tabák do dýmky. Raní chlad nás k ohni zvednul, trochu hlad nás potrápil. Největší plat ti nedá moudrost, aby schápal toho, kdo se navrátil. Pro spoustu lidí ukryt jsme jako v lese maskovací celty. Takže zastávka s výhledem na krásný rybník Plocek a želbohu všude přítomnou v silnici. A na této zastávce já využiju tohoto stolečku a ukážu vám další věc, kterou nosím ve svém batohu. Takže jdem na to. Tak tady je ta mapa, o který jsem mluvil. A tady mám takový zápisníček, který vám chci ukázat blíž. Takže je to obyčejný zápisník formátu A5 s tvrdýma deskama, bez linek, který koupíte v každém papírnictví. A já ho vlastně používám jako takový doplněk těch map, protože když vyrážím na nějaký místa, třeba za těma starýma mohylama, nebo hradištěma, nebo nějakýma zvláštníma přírodníma útvarama, různýma kamenama, nebo jednotlivýma stromama, který jsou v té krajině tak jako ukrytý, tak si k tomu většinou doma na počítači najdu nějaký konkrétnější, podrobnější mapy nebo podrobnější popisy a ty si potom vytisknu, vlepím si to do tohoto zápisníku a používám to
jako takovou vlastně přesnější mapu na těch svých cestách. Tak pojďte do něj nahlídnout. Tak tady mám třeba mapku Mohylovýho pohřebiště u Veselí nad Lužnicí, nebo dvou Mohylových pohřebišť u Veselí nad Lužnicí. Když se podíváte do té mapy, tak já jsem si tam znázornil vlastně puntíkama, kde se to Mohylový pohřebiště rozkládá a v jakém směru tam přibližně ty Mohyly jsou. Tady potom je ještě jedno. No a tady na té druhé stránce mám takhle vytisknutý popis, který mi potom pomůže v tom terénu se líp ještě zorientovat a ty Mohyly najít. No a můžeme se podívat na další. No tady na té dvou stránce mám vlastně jenom tuhletu fotografii, kterou už mám vlastně z toho místa pořízenou. Jo? Tohle to jsou dvě Mohyly od toho Veselí. Tam jsme kdysi si udělali výlet s Jakubem Achrerem a jeho ženou. No tady ještě nějaká další k tomu mapka. Tady máme Hradiště Svákov. Zase na jedné stránce popisek, na druhé stránce mám k tomu obrázek. A tam jsme právě s Jakubem hledali velikánskou Mohylu, která se nám nepodařila najít. A potom, když jsem ji hledal se svojí ženou, tak jsme ji taky nenašli. No, tady mám Mohyly se Zimovou Ústí, tam jsme vlastně dneska byli u toho obrázku s tím velesem a k tomu mám tady zase další mapky. Jo. A takhle se může pokračovat dál. Tady Mohylníky u Dražiček. Tady jsem třeba hledal památný dub, ke kterému ovšem nevede žádná pořádná cesta. Vidíte na té mapce, že je vlastně mimo ty turistické značky, že tady ten červený bod, to je ten dub. A musí se tam prostě po lesních pěšinkách a zase podle běžné mapy bych se asi nezorientoval a těžko bych ho hledal. Tak jsem si musel vytisknout takovouhle mapičku k tomu, abych ten dub našel. No tady vidíte, že je to opravdu ryze praktický zápisník, že tady mám třeba spoje autobusů. Jo. Takže to není nic, co by bylo na okrasu. Je to prostě praktická věc pro takový putování krajinou a hledání těch neobvyklých a zajímavých míst. Obvykle spojených nějakým způsobem s tou naší pohanskou minulostí. Takže přátelé, to by bylo pro dnešek asi všecko. Už mě nenapadá, o čem bych ještě mohl mluvit. Samozřejmě, že těch věcí, které sebou tahám v tom svém baťohu, je daleko víc. Záleží na tom, jaký typ cesty to zrovna je. Většinou tam taky samozřejmě mívám svačinu a něco k pití, což jsem si dneska nevzal, takže je možná čas vrátit se zpátky domů. I když hlad ani žízeň nemám, protože je dneska dost zima a vlhko ve vzduchu, takže žádnou žízeň nepociťuju. Mějte se krásně a děkuju ještě jednou Dragamíře Mort za tenhle ten dotaz, který mě vlastně inspiroval k natočení toho videa. A pokud někteří z vás ty moje videa sledujete a chcete se na něco zeptat, tak to udělejte. Já netvrdím, že všem na všechno odpovím, ani netvrdím, že z každého dotazu vznikne video, ale třeba jo, třeba zrovna položíte nějaký dotaz, který se mi bude zdát natolik zajímavý, že to inspirací pro nějaký další video pro mě bude. Takže za to bych vám byl určitě vděčný, protože samozřejmě mám ještě nějaký náměty, o čem bych chtěl točit a budu točit, ale občas jsou to možná věci, které vás ani tolik nezajímají a chtěli byste vědět něco jiného. Takže ptejte se, já budu jedině rád a moc děkuju všem, kteří ty moje videa sledujete, kteří na ně nějakým způsobem reagujete. Moc děkuju těm z vás, kteří jste si dali ten můj videokanál do odběru, protože když jsem se včera na
ten kanál díval, tak jsem zjistil, že už se pomalu blížím k 500 odběratelů a to mě samozřejmě velice těší, protože mě to baví, to natáčení, a ještě víc mě to samozřejmě baví, když vím, že to má nějakou odezvu, že si to nedělám, nenatáčím jenom pro sebe, ale že se na to třeba někdo někdy kouká a že se mu některý z těch videí třeba i líbí. Takže díky moc, že jste mě doprovodili na té mojí dnešní cestě a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Ahoj!